Ahoj miláčku. Včera jsi říkala, že bys ráda slyšela můj hlas a já bych rád slyšel ten tvůj. Pak jsi říkala, že ti chybí čeština a pak jsi říkala, že ten Skype asi nebude úplně s videem. Tak jsem se rozhodl, že ti budu sem tam čas od času natáčet krátké video, tak jak si to chtěla na Kraví hoře, jestli si pamatuješ. A když se teď podíváš, tak já jedu na novém mamčinem kole, takže jestli spadnu a zemřu, tak je to na tebe. Jestli spadnu, přežiju a kolo bude poškrábané, tak taky zemřu, a bude to taky na tebe. Takže vidíš, že máš samé dobré vyhlídky, ty jsi v Rumunsku, já jsem teď v Polsku, asi 4 km od Zlatých. Makám, nemůžu, protože jdu do kopce. Tamhle dojíždím nějakého pana Poláka. Nechal jsem za sebou ségru a taťku. Mamka je na guláš festu. No, oficiálně nebo neoficiálně to pojmenuju Rádio Denča a budu to dávat na YouTube. Bude to jenom schované, takže to uvidíš jenom ty, pokud to nepošleš někomu jinému. No, těš se na další, jestli nějaký bude. Posílám pusu, měj se krásně, pa.